Vážení přátelé, dobrý den. Realizační tým našeho projektu s příznačným názvem Bojovníci Boží 600 let vloni a předloni instaloval a odhalil 23 pomníčků a pamětních destiček. V sobotu 30. října došlo na Husově náměstí v Roudnici k odhalení pamětní desky u příležitosti upálení radikálních táboritů. Akci pořádalo ve spolupráci s městem Sdružení bojovníků božích 600 let. Po zahájení a hymně dostal slovo starosta František Padělek. Tak poprosím pana starostu. Dobré odpoledne, vážení přátelé. Paní řekla projev, ale já si myslím, že dlouhý projekt to nebude, to spíš přivítání. Jsem rád, že město Roudnice je účastníkem takové významné události jako vzpomenutí 600. výročí upálení husitských táboritů a odhalení pamětní desky. Jsem rád, že vedení města se k tomu postavilo, jak se říká, čelem a zařadíme se mezi města, které si tuto událost budou nebo vzpomínají nyní a budou i vzpomínat i do budoucnosti. Takže ještě jednou děkuji, že jste přišli a věřím, že užijete krásný okamžik. S dalším příspěvkem vystoupila farářka církve Československé husitské Lenka Selčanová a o historický exkurs se postaral Jiří Motička z webu husitství.cz. Na závěr spoluautorka realizace Zdenka Kotasová poděkovala za Sdružení bojovníků božích 600 let. Jménem Sdružení bojovníků božích 600 let, jménem architekta Kotase, jakožto autora pomníčků, poděkování. Hold předkům, poděkování současníkům. Boží bojovníci pozvedli svůj hlas a poté i zbraň proti nepravostem své doby. Zpočátku pokojně a v míru, posléze se zbraní v ruce. Bojovali za své ideály a víru. Těmito vlastnostmi a činy se staly inspirací pro generace svých potomků. Druhý život husitských božích bojovníků formoval za 600 let na 30 generací Čechů. Jako živá voda působilo učení Husovo a boj zastánců 4 artikulů na své potomky, kteří umdlévaje ve svých snahách o obnovení opravdové české státnosti v době temna, ztráceli víru i chuť jít dál. Husitské myšlenky zásadně formovaly veliké vlastence české, jako například Jana Ámose Komenského, Karla Havlíčka Borovského, Františka Palackého, Alojze Jiráska, Tomáše Garrigua Masaryka a mnoho dalších. Ale co je hlavní, v srdcích prostých Čechů vždy pomáhali zahánět strach a dávali sílu bojovat ve válkách za rodnou obec a národ. Vzpomeňme legionáře v Rusku, Francii a Itálii a odboj proti fašistickému Německu na východní i západní frontě. Jako potomci jejich k našim předkům zhlížíme s obdivem a díky. S díky k těm, kteří jako první v našich srdcích zažehli plameny víry, lásky k pravdě, lásky k vlasti a síly k její obraně. Nebojme se býti hrdými potomky všech generací bojovníků božích a pokračujme v jejich tradici, kdy pravda vítězí. Na závěr za realizační tým děkujeme všem, kteří se podíleli na vzniku tohoto pomníčku. Děkujeme zástupcům města za jejich podporu a účast. Taktéž děkujeme vám všem, kteří jste došli na odhalení pomníku. Teď bych poprosila paní farářku a pana starostu k odhalení. Je connais.
Při návratu na Moravu byli pokruté mučení zatlučení do sudu a upáleni někde v těchto místech. My vašich prozeb nepotřebujeme. Proste za ty, kdož jich potřebují. Byla poslední Huskova slova.